je samozřejmě změnit. Druhým tématem je téma školství. Musíme umožnit špičkové školství všem našim žákům a studentům v jeho českém kraji a musíme do toho samozřejmě i poctivě zainvestovat. Samozřejmě výuka a kvalita učitelů je stěžejní, ale i vybavení učeben musí být konkurenceschopné a musí být takové, které žáci a studenti poté v praxi potkají a poznají, se kterým budou hned po škole pracovat. Chceme, aby v jeho českém kraji současní studenti zůstávali, aby tady zakládali rodiny v jeho českém kraji, aby zakládali firmy, zaměstnávali zaměstnance v jeho českém kraji a poskytovali služby právě jeho Čechům. Jeho česká krajina je velmi důležitá a vlastně řada z vás za námi jezdí, za našimi památkami, za naší přírodou a nesmíme dovolit tomu, aby solární biznis se dále rozvíjel na polích a loukách. Musíme a chceme pomoci zemědělství, které je důležité nejen pro jeho český kraj, ale pro celou republiku. Zároveň nedopustíme privatizaci celého Lipna do rukou developerů. A poslední důležitá záležitost se týká dopravy. Doprava v jeho českém kraji je dlouhodobě a stále přetížená a teprve po 50 letech slibů dochází k budování základní dopravní infrastruktury, základní páteřní dálnice. Tohle musí být dlouhodobý trend, že se v jeho českém kraji buduje doprava, že se zlepšuje, zabezpečují se silnice a nemůže to být pouze jednorázová akce. Chybí nám dále kvalitní napojení z Plzní s Vysočinou, musíme aktivně řešit nebezpečná místa na komunikacích a i z pozice jeho českého kraje musíme podpořit kvalitní dopravní výuku našich žáků a studentů. Chceme pracovat pro náš kraj, jsme na to připraveni. Bez korupce, bez kmotrů a pro jeho Čechy. Děkuju. Tak to byl Josef Soumar za jeho český kraj a nyní kandidátku Pirátů na Vysočině povede zkušená Hanka Hajnová. Hezké odpoledne, děkuji za slovo. Jako lídrině Pirátů na Vysočině jsem vám dnes přijela říct, jak se nám v uplynulých 4 letech podařilo nastartovat Vysočinu. Díky naší energii i díky evropským fondům, jejich čerpání je Vysočina republiková jednička. Opravujeme silnice, aktuálně stavíme například obchvat Jihlavy, vracíme vodu do krajiny i do našich vodovodů a rozvíjíme energetickou soběstačnost s pomocí obnovitelných zdrojů. Vytvořili jsme také víc než 1 000 nových míst na středních školách, aby naše děti mohly studovat obor podle své volby. Ale umíme toho mnohem víc. V příštím volebním období se zaměříme na dostupnost dalších služeb, jako jsou třeba zdravotní služby, od dostatku zubařů po psychology, protože nám na duševním zdraví našich obyvatel skutečně záleží. Podpoříme také rozvoj technologických firem, aby vytvářely více lépe placených pracovních míst, aby se nám na Vysočinu vrátili mladí lidé. Já jsem Hanka Hajnová a s Piráty nabíjíme Vysočinu čistou energií. Tak to byla Hanka Hajnová a nyní přicházíme do Ústeckého kraje a ambice vést a spravovat Ústecký kraj má Vítek Rous. Vítku, prosím. Mám na tuhle řeč jenom minutu a to je příliš krátká doba na to, abych vyjmenoval, co všechno se v Ústeckém kraji musí změnit. Ale lze to říct právě tím jedním slovem. Všechno. Ústecký kraj je pro zbytek Česka tak akorát něco, co se dá využít, vytěžit a odložit. Lidi utíkají jinam a nemůžeme se tomu divit, když chtějí nějakou budoucnost. Kupní síla, průměrný věk dožití, stav životního prostředí, vzdělanost, v tom všem jsme na dně. A pak se ukazuje prstem, že jsou u nás problémy, sociální, ekologické a další. Ale aby to někdo řešil systematicky, to ne. Lidem pak nezbývá, než skákat na lep populistům a extremistům, kteří pro ně za celou dobu neudělali nic. My Piráti jsme tady od toho, abychom v tom udělali vítr a změnili tenhle systém. Nebo skončíme jako rezervace lidí topících se ve vlastních problémech. Já jsem Vít Rous a jako kandidát na hejtmana slibuju, že pro to udělám všechno. Já děkuju Vítkovi a jedeme dál. Lídriní kandidátky Pirátů v Jihomoravském kraji je Jana Holomčík-Leitnerová. Jano, prosím. Dobrý den všem.
Jedno ze 7 dětí se potýká s psychickými problémy. 9 z 10 seniorů chce dožít doma. V Jihomoravském kraji tohle pro nás nejsou jen statistiky. Jsou to příběhy lidí, kteří potřebují pomoc a podporu. Jsou to přání obyvatel, které my chceme vyslyšet. V Jihomoravském kraji děláme politiku tak, aby rodiny mohly zůstat spolu. A budeme v tom pokračovat. Ať už se jedná o rozvoj mezirezortní spolupráce, další rozvoj a podpora služeb v oblasti péče o duševní zdraví, využívání moderních a asistivních technologií pro zajištění bezpečnějšího žití seniorů, ale obecně i lidí s handicapem. A chci usilovat také o další navýšení financí pro sociální oblast, protože lidé pracující v sociálních službách i neformálně pečující si to zaslouží. Jmenuji se Jana Holomčík-Leitnerová a chci být první jihomoravskou hejtmankou. Já děkuji Janě a nyní kandidátka Pirátů v Libereckém kraji, kterou povede Zbyněk Miklík. Dobrý den, ahoj. Já bych chtěl říct za Liberecké Piráty, za Liberecký kraj, že jsme schopni za ty 4 roky, co jsme vládli, vlastně přetavit většinu těch programových priorit do konkrétních činů a do konkrétních investic. My teď šlapeme do energetiky, budujeme fotovoltaiky na střechách, jde nám o energetickou soběstačnost, digitalizujeme kraj, hodně investujeme jak v oblasti zdravotnictví, v oblasti školství, ale i v oblasti sociálních věcí. Ale není to úplně o mně, ty 4 roky a ta budoucnost. Já mám za sebou a vedu do krajských voleb tým zkušených kandidátů, takže pevně věřím, že uspějeme. A jaký kraj vlastně bychom chtěli? Tak my bychom chtěli kraj otevřený, chtěli bychom kraj, který se rozvíjí udržitelným způsobem a který nasazuje a prosazuje a kde fungují chytrá řešení. A ještě na závěr bych chtěl říct důležitou věc. Já bych chtěl, aby rozpočet, který mám teď mimo jiné na starosti a investice, tak aby rozpočet a dotace nebyly jenom nějakým blackboxem, do kterého mají vlastně přístup a o kterém něco tuší jenom ti vyvolení. To bychom určitě nechtěli. Takže v Libereckém kraji volte Piráty. Já děkuji Zbyňkovi a pokračujeme dál do čela kandidátky z Zlínského kraje. Piráti nasazují Hanku Ančincovou. Hanko, prosím. Pojďme si nalít čistého vína. Zlínský kraj stárne a mladým lidem úplně nefandí. Mladí hledají pak příležitosti jinde, v domovech pro seniory chybí lůžka a problémy s bydlením, ty je radši nebudu zmiňovat. Jako současné vedení kraje si tyto problémy uvědomujeme a už nyní pracujeme na lepší budoucnosti Zlínského kraje. Investujeme do spolupráce s univerzitou a s rozvojovou agenturou Zlínského kraje. Také poptáváme zaměstnavatele, kteří vytvářejí místa s vysokou přidanou hodnotou. Prostě pražský platy ve Zlínském kraji. Naší prioritou je také podpora bydlení a podpora a rozvíjení zdravotnických služeb. Poprvé po 15 letech jsme ve Zlínském kraji navýšili místa v domovech pro seniory a také masivně podporujeme terénní služby, aby kdokoliv, kdo potřebuje, mohl zůstat ve svém přirozeném prostředí doma. Chceme kraj, kde se lidem daří, kde se cítí bezpečně a kde mají kvalitní a dostupné služby. My, Piráti ve Zlínském kraji, jsme připraveni se porvat za lepší budoucnost pro Zlínský kraj. Děkuju. Já děkuji Hance a nyní Pavel Bulíček kandiduje na hejtmana Královéhradeckého kraje. Pavle. Ahoj! Královéhradecký kraj. Investujeme díky Pirátům několik miliard, jak do zdravotnictví, školství, silnic nebo sociálních služeb. Soustředíme se na energetiku. Díky centrálnímu sběru dat můžeme vyhodnotit, kam umístit solární elektrárny tak, abychom je do budoucna mohli sdílet díky novým zákonům, které propaguje vlastně i náš náměstek Petr Třešňák. Jsem moc rád, že taďka můžeme se porvat, jak říká tady i Hanka, o to pokračovat dál v tom, co se nám daří. To znamená, že budeme investovat miliardy do dalšího rozvoje našeho Královéhradeckého kraje, tak aby stále byl
nejlepším místem pro život mezi kraji a dál, aby jsme zlepšovali i otevřenost, protože máme datový portál Královéhradeckého kraje a vedeme i otevřená data a vlastně vedeme i v žebříčkách otevřených dat a jsme za to oceňováni i na mezinárodní úrovni a já si myslím, že to jsou hodnoty, které k nám Pirátu patří a vidíme, že to má smysl dělat to pro lidi. Já děkuji Pavlovi a ze své pozice musím říct, že věci, které tady zaznívají a ještě budou zaznívat, spoustu těch věcí, a my se na ty kraje skutečně díváme tímto pohledem, jsou kraje, které jsou lídři, ať už je to využití evropských dotacích, nakládání s energetikou, ale jestli něco fachá skutečně dobře, je to právě digitalizace, otevřenost a spolupráce, která funguje napříč Českou republikou mezi jednotlivými kraji i v rámci gescí, které nám jsou třeba ve vládě svěřeny. Takže jenom intermezo, děkuji za spolupráci a pokračujeme dál, protože to platí i pro Karlovarský kraj, který bude reprezentovat a lídriní za Pirátu je Markéta Monsportová. Dobrý den, ahoj všem. Spousta těch priorit zde již zaznělo, já bych chtěla vypíchnout to, že pro mě je velmi důležité zapojení aktivních lidí do rozvoje regionu. Chceme pokračovat v podpoře vzdělávání, podpoře kulturně kreativních průmyslů, které považuji za ropu nebo uhlí 21. století. Chceme zefektivnit financování s krajskými financemi, chceme nadále podporovat rozvoj a inovaci cestovního ruchu a dalších tradičních odvětví, chceme dále se zabezpečit o ochranu přírody. Já si představuji Karlovarský kraj jako dobré místo pro žití s atraktivními pracovními nabídkami a dobrou lokací pro regeneraci pro celou republiku, ale i zároveň pro celou Evropu. Přeju si, aby nebo udělám maximum pro návrat obyvatel do Karlovarského kraje a pro pozvednutí jejich sebevědomí. Naše práce v Karlovarském kraji je vidět. Karlovarský kraj rozhodně není tak špatný, jak si myslíte, je mnohem lepší. Naše práce je vidět a budeme v ní pokračovat. Já jsem Markéta Monsportová a všechny vás zvu do Karlovarského kraje. Já bych chtěl poděkovat Markétě a jedeme dál. Lídrem pardubické kandidátky je Dan Levduška. Dane, prosím. Ahoj, já vás všechny zdravím. Jak už řekl Ivan, já jsem Daniel Levduška, kandidát na hejtmana Pardubického kraje. Začnu suchou statistikou. Věděli jste, že podle průzkumu si až 80% lidí v Pardubickém kraji myslí, že se kraj nikam neposouvá? Mě to téměř po 4 letech v opozici nepřekvapuje. Už roky totiž vidíme ucpané a rozbité silnice, hroutící se zdravotnictví, nedostatek míst na středních školách. A tyto problémy dlouhou dobu nikdo neřeší. A proto je potřeba nastartovat změny k lepšímu. V dopravě, ve zdravotnictví a ve školství. Změny, které se budou opírat o více digitalizace, méně byrokracie a žádnou korupci. A co stojí v cestě? Je to současná koalice v čele s hejtmanem Netolickým. Zajímá vás, jak to chceme řešit? Začněte sledovat Piráti Talks z Pardubického kraje. Díky. Konečně kandidátka Moravskoslezského kraje, tu povede Zuzana Klusová, která tady s námi dnes bohužel nemůže být. Vemu si tedy její představení na své triko. Zuzka je bojovnice za lepší život v uhelných regionech. A už 12 let stojí nekompromisně proti klientelismu a prosazuje, aby evropské miliardy, které jsou určené na proměnu kraje, řešili skutečné problémy lidí v Karviné, v Opavě, v Ostravě, v Krnově, v Osoblaze. Nejenom pomáhali těm velkým proto udržet si svoje zisky bez jasného efektu pro lidi, pro malé střední podnikání, pro skutečnou transformaci. A Zuzka vám vzkazuje, investujme do lidí víc než do betonu a udržme v kraji ty nejlepší. Toliko Zuzka Klusová, lídrině moravskoslezské kandidátky. Přátelé, toto je náš silný tým pro
krajské volby, které se konají 20. a 21. září. A já věřím, že s těmito lídry a lídryněmi, jejich týmy a krajskými programy dostaneme v podzimních volbách od občanů šanci dál budovat naše kraje. Bez korupce, pro lidi, tak, jak se nám daří těch posledních 15 let, co Česká pirátská strana existuje. A pamatujte, naše sliby platí vždycky i po volbách. Tak, já děkuji všem řečníkům. I vám všem, že jste přišli a všichni naši kandidáti budou samozřejmě k dispozici pro média k dalším dotazům a nyní poprosím, aby se na pódium nastoupili kandidáti a kandidátky do Senátu. Jo, máme to. Zdravím. Zdravím. Máme to tady, jo? Klára. No, takhle, hlídá to pušku. No. A dáváme to hodně dolů, semka. A my vždycky... Vás tady všechny ještě jednou vítám. Tentokrát u představení senátní kampaně bude jí moderovat Klára Kocmanová, naše místopředsedkyně a předseda Pirátu Ivan Bartoš a tímto rovnou předávám slovo paní Kocmanové. Přeji krásný dobrý den i ode mě. Naši pirátští senátoři Lukáš Wagenknecht a Adéla Šípová se už několik let aktivně zapojují do důležitých společenských a politických témat a pracují na zvyšování transparentnosti a odpovědnosti v politice a hájí práva občanů. A za to jim patří velký dík. No a nás letos spolu s krajskými volbami čeká i dovolba jedné třetiny Senátu a tím i šance posílit náš senátorský klub o další schopné liberální politiky a političky. A ještě než jim předáme slovo, já bych rád se připomněl několik důvodů, proč Senát potřebuje náš senátorský klub, ve které jsme jako Piráti společně s hnutím Senátor 21 jako sůl. Před pár měsíci Senátem jen těsně neprošla ratifikace úmluvy o prevenci a potírání násilí. Náš senátorský klub byl přitom jediný, který hlasoval jednomyslně pro ratifikaci. Naši senátoři jsou také tahouni v boji proti korupci a neúnavně prosazují transparentnost ve veřejné správě. I díky jejich práci už politici nemůžou vlastnit média a ovlivňovat skrze ně občany. Senátoři za Piráty se vždy staví na stranu lidských práv a svobod, pomáhají maloobchodníkům, pomáhají podnikatelům. A to je jen malá výseč práce, kterou odvádějí. Já jsem přesvědčen, že liberálně smýšlejících politiků, kteří pracují pro lidi, teď můžeme společně přivést do Senátu mnohem víc. Konzervativní Senát potřebuje skutečně náš svěží vítr, Senát potřebuje Piráty. Dnes je nám proto ctí představit kandidáty a kandidátky, které jako Piráti nominujeme či podporujeme. Některé z nich už budete znát, svá místa v Senátu totiž obhajují. Jiní kandidáty jdou do Senátu poprvé. Jedno ale mají společné. Jde o kvalitní a nesmírně schopné kandidáty a kandidátky, jejichž hlasy budou v Senátu slyšet. Teď už bych ale předala slovo Lukáši Wagenknechtovi, našemu pirátskému senátorovi, který svůj post bude obhajovat za Prahu 8. Já děkuji Kláře i Ivanovi, budu stručný, já jsem senátorem za Prahu 8, Prahu 18, Březněves, Dolní Chabry, Čakovice, Staré Ďáblice a blízké okolí.
a mám to místo hrozně moc rád. Za tu dobu, co jsem senátorem, jsem to vlastně celé prošel a je to krásné místo na žití. Tady už to padlo, proč jsem se rozhodl obhajovat svůj senátorský mandát. Je to hlavně, jedna z těch věcí je, že v tom senátu je potřeba více liberálních hlasů. Skaka, jsme tam v menšině a myslím si, že minimálně, abychom byli vyrovnáni, by byla správná cesta. Co se týká práce senátora, on má dvě části. Ta první je legislativní, opravování zákonů, které chodí ze sněmovny, nejsou někdy úplně v pořádku, ale tak to zkrátka bývá, je to kreativita poslanců a my ji musíme napravovat. A za těch vlastně 5,5 roku se nám hodně věcí podařilo a nemám čas tady ty věci vymenovávat. Asi jednu věc, která bych ji zmínil, je, pardon, tak já to schovám. Ústavní žaloba, kterou jsme podali v rámci opatření proti covidu vůči podnikatelům, která byla opravdu unikátní a aspoň jsme zastavili to, co se tady dělo. Co se týká věcí v obvodu, já myslím, že každý z mých kolegů, kteří tady budou vystupovat, ví, že senátor musí dělat svoji práci na plný úvazek. Já si myslím, že je špatně, abychom kumulovali funkce a dělali nějakou práci, a to je učitel, starosta, doktor nebo něco jiného, a pak se chodili do senátu vlastně jako na vedlejšák pro peníze. Tak to nemá být, já to tak nedělám a slibuji, že tak to nebudu dělat dál. Opravdu ta práce je potřeba dělat na plný úvazek a pro občany svého volebního obvodu, kde máme mnoho témat. Developeři chtějí stavět za velké peníze nemovitosti v místech, kde nemají. Doprava, minimálně kdo je z Prahy ví, jak to tady u nás je špatné, ale je to i v celé republice. A těch témat je mnohem více a i to bych rád v tom pokračoval dál. Na závěr, co řeknu a můžu slíbit, budu senátorem na plný úvazek a chci být váš senátor a váš hlas. Děkuji. Já bych poděkoval rád Lukášovi, já si nesmírně vážím jeho práce a nasazení, i třeba v těch o něch důležitých protikorupčních tématech, které tak rezonují Českou republikou a proti kterým se Piráti staví. A já bych chtěl na pódium pozvat dalšího kandidáta za podpory Pirátů. Bude tentokrát svou pozici v Senátu obhajovat také Marek Hilšer, konkrétně za obvod Praha 2. Marku. Vážení přátelé, dámy a pánové, já vám všem přeju krásný den. Od roku 2018 jsem senátorem v obvodu číslo 26, což je Praha 2 a Praha 3, jak už tady bylo řečeno. Rozhodl jsem se v nadcházejících volbách kandidovat znovu, abych ve své práci pro občany mohl pokračovat. Dovolte mi, abych uvedl dvě čerstvá čísla o České republice, která skutečně varují. V žebříčku prestižního britského časopisu The Economist, který posuzuje míru klientelismu ve sledovaných zemích, jsme se umístili na druhém místě hned za Ruskem. Jiné číslo z průzkumu ukazuje, že 33% občanů České republiky souhlasí s tím, že totalitní režim bez regulérních voleb by byla dobrá volba pro naši zemi. Hůř jsou na tom už jen na Slovensku a v Rumunsku, kde je to 36%. A o čem tato čísla vypovídají? Za prvé, několik málo lidí si přivlastnilo stát a ekonomiku. A za druhé, velká část společnosti přestává důvěřovat demokracii. Je to alarmující zpráva pro naši zemi a varovný signál pro demokracii. Zásadní roli na této kritické situaci sehrávají politici a politické strany, které namísto práce pro celou společnost upřednostňují zájmy velkých zákulisních hráčů, oligarchů z devadesátek. Podmanili si politiku a přisáli se na stát. Náklady pak v různých podobách nese celá česká společnost. A důsledkem je frustrace, radikalizace a posilující extremismus. Já vím a všichni víme, že řešení této situace není jednoduché. Politici se buď bojí, anebo jim symbioza s oligarchy vyhovuje.
Pro zachování funkční demokracie není jiná cesta, než vrátit stát občanům. Odstřihnout politiku od oligarchů, a to mohou jen odvážní politici a političky. Proto je třeba kromě jiného zasadit se o reformu financování politiky, funkční protikorupční zákony a uchránit silná nezávislá veřejnoprávní média. O Senátu se často hovoří jako o pojistce demokracie, jako o instituci, která má o demokracii pečovat. O klientelismu a ukradení státu se však v Senátu mlčí. Vážení přátelé, já jsem nikdy nemlčel a dostanu-li opět důvěru občanů, rozhodně mlčet nebudu. Vážím si podpory všech Pirátů a věřím, že se nenecháme umlčet, a také věřím, že budeme společně bojovat za to, abychom stát navrátili lidem. Děkuji vám za pozornost. Za Prahu 4 pak s naší podporou kandiduje i další z již ostřílených senátorů, Jiří Drahoš. Vážené pirátky, vážení piráti, bylo tady řečeno, ano, jsem nezávislý senátor na Praze 4. Rozhodl jsem se kandidovat znovu a jsem velmi rád, že se mi dostalo podpory od pirátské strany. Já tady nebudu vyjmenovávat, co všechno v Senátu řešíme. Mohu říci, že dva senátoři, nebo senátorka Šípová a senátor Wagenknecht, abych jmenoval ty pirátské, mohou potvrdit, že při většině klíčových hlasování máme na věci v Senátu i v formě hlasování společný a stejný názor. Já bych rád, aby v Senátu posilovalo liberálně demokratické křídlo. To je taky důvod, proč jsem se rozhodl kandidovat ještě na další funkční období. Takže děkuji za podporu pirátské straně a jinak jenom pro informaci, před pár hodinami jsem se vrátil z Tajvanu, už jsem referoval panu ministru Lipavskému o velmi úspěšné návštěvě mé delegace. Myslím, že Piráti mají Tajvan také rádi, takže těším se na spolupráci. Děkuji. A další kandidátkou do Senátu, kterou mám tu čest vám dnes představit, je naše pirátská zastupitelka za Prahu 12, Eva Tylová. Krásné odpoledne. Moje jméno je Eva Tylová a jsem zastupitelkou hlavního města Prahy a městské části Praha 12 za Piráty. Kandiduji v obvodu číslo 17, jehož jádro tvoří Praha 12, ale ještě řada dalších městských částí, od Radotína, z Braslav, Libuš, Písnici, až po újezd u Průhonic a Petrovice. Omlouvám se, pokud jsem některou městskou část nemenovala, je jich asi 12. Co bych chtěla dělat v Senátu? V současnosti v této oblasti i jinde pomáhám hájit práva občanů proti zájmům developerů a velkých korporací. Působím jako taková místní ombudsmanka. Spolupracuji na tom se senátorkou Hanou Marvanovou Kordovou, se kterou jsme založili společně iniciativu Pražský ombudsman. A společně pomáháme. To budu dělat i nadále v Senátu. Ale chtěla bych využít i zákonodárnou iniciativu Senátu, protože když hovořím s občany, tak vidím řadu nedostatků i z vlastní zkušenosti, vidím, jak legislativa je nedokonalá. Případem, který mě hodně zasahuje, nebo tématem, který mě hodně zasahuje, byť to není úplně moje odbornost, je násilí na lidech, zejména ženách, dětech a seniorech. Je to téma, jak jste si všimli, které nyní rezonuje. Je to téma, kde odkrýváme neuvěřitelné nedostatky legislativy. Velice děkuji těm, kteří na tom již pracují, jak v poslanecké sněmovně za nás Klára
Kocmanová, která spoluiniciovala změnu definice znásilnění a také zlepšila postavení zneužitých dětí. Děkuji v Senátu Adéle Šípové, Lukášovi Wagenknechtovi, Marku Hilšerovi, kteří tuto změnu podpořili. Ale není to dost. Dozvídáme se vlastně denně, jak je ta legislativa děravá. Já bych chtěla s nimi spolupracovat na tomto tématu a vidím velké téma, a to je větší ochrana dětí. V současnosti je možné uložit zákaz činnosti osobám, které zneužívají děti, pouze na 10 let. Já bych to chtěla změnit, aby to bylo celoživotní, tak jako je to v jiných státech. To je vážné téma, pojďme ho prosazovat, už ani jedno zneužívané dítě. A teď bych se chtěla obrátit k tématu, které je mé vlastní a ze kterého mě možná znáte, a to je životní prostředí a energetika. Dopady klimatické změny vnímáme všichni, vedro, sucho, nedostatek vody, je třeba to také změnit, včera bylo pozdě. Bezemisní energetika, obnovitelné zdroje, komunitní energetika, kterou jsem pomáhala prosazovat občanům, pomůže nejen v životním prostředí, ale uleví jim i na jejich účtech. Chtěla bych vám říci, že právě, jak již tady zaznělo, liberální část Senátu je třeba posílit. Při schvalování zákonů na obranu práv občanů a proti násilí na lidech, zejména ženách, dětech a seniorech, chybělo několik hlasů. Jeden hlas chyběl i z mého senátního obvodu. Já vám slibuji, že pokud se stanu senátorkou, můj hlas proti násilí a na podporu práv občanů proti velkým korporacím určitě chybět nebude při klíčových hlasováních. Děkuji za pozornost. A na Litoměřicku se o post senátora uchází Miroslav Jiránek. Dobrý den. Jak bylo řečeno na Litoměřicku, ale pozor, i Slánsko, zde kandiduji jako nestranický kandidát a protože jsem rád, že jsem našel společnou řeč i s Pirátskou stranou, která je jedním ze subjektů, kterou mou kandidaturu podporuje. Věřím, že každá společnost se musí vyvíjet a učit se na cestě, kterou kráčí. Věřím, že mé zkušenosti ve zdravotnictví mohou pomoci při ovlivňování dalšího vývoje v tomto odvětví naší společnosti. Roky pracuji jako lékař, pediatr a dětský kardiolog, ale také jsem dlouhý čas strávil necelých 17 let jako ředitel nemocnice v Litoměřicích. A zkušenosti, které jsem na těchto pozicích získal, bych rád zúročil i v Senátu. Proto mým hlavním heslem kampaně bude chci dostupné zdravotnictví. V kampani, ale i při samotné práci v Senátu, se mým hlavním tématem budou reformy vzdělávání mladých lékařů a lékařek, ale i sester a dalšího personálu. Společně se stárnutím populace bude důležité správného fungování systému zdravotnictví i další péče čím dál víc a větší. Mé další téma, které si věnuji, je životní prostředí. Co si přeju, je zdravé prostředí obecně pro naše děti ve školách, ve volném čase a v rodině. A nakonec nám všem přeji, abychom zůstali na cestě, kterou kráčíme, abychom drželi směr a cíle, na které bojujeme. Má zkušenost je držet se cíle, mít plán, ale k cíli nemusí vždy vést přímá cesta. Musíme mít nadále odvahu prosazovat rozhodnutí, která přinesou prospěch běžným lidem. Je možné, že se takovými rozhodnutími znelíbíme, ale toho se nesmíme zaleknout. Když jsme se s kolektivem zaměstnanců nemocnice v Litoměřicích postavili tomu, aby naši nemocnici ovládla Penta, tuto odvahu jsme měli. Všem přeji do boje hodně síly,
a aby si všichni věřili. Děkuji. Já děkuji a nyní číslo 6. Kandidátkou na senátorku za Benešov je Andrea Švojdrová. Prosím. Dobrý den, jmenuji se Andrea Švojdrová a jsem kandidátka do senátních voleb za obvod 140 Benešov. Jsem lékařka, primářka rehabilitačního oddělení a matka dvou dětí. V Senátu chci zasednout, protože chci řešit neodkladnou reformu zdravotnictví. Už se nechci dívat na to, jak ve zdravotnictví probíhá rozklad a nedostupnost zdravotní péče. Chci mít možnost ovlivnit, kam české zdravotnictví směřuje. Situace ve zdravotnictví je opravdu vážná a pokud chceme zachovat kvalitu péče, je třeba určitých změn. Tyto změny je ale třeba plánovat tak, aby je dělali kompetentní lidé s jasnou vizí. A to já jsem. Záleží mi na pacientech a záleží mi i na zdravotnicích. A myslím si, jsem přesvědčena, že naše země má potenciál touto reformou projít se ctí. V Říčanské nemocnici jsem pracovala 10 let a vypracovala jsem se od absolventky až na primáře oddělení. Během covidové pandemie jsem očkovala v místním centru. Přijďte prosím k volbám a posilte liberální kandidáty nejen do Senátu, ale také na krajské úřady. Děkuju. Děkuju, André. A ač tu bohužel není dnes s námi osobně, tak alespoň skrz video se nám představí Jan Janda, kandidát za Domažlicko. Zdravím vás, přátelé, kolegové, milí piráti. Dnes startuje kampaň do krajů a někde tak jako u nás v senátním obvodu číslo 11 i do Senátu. Já jsem Jan Janda a chci pod vlajkou Pirátů získat senátorský mandát. Všem kandidátům za Piráty přeji úspěch, radost a chuť do kampaně a pak disciplínu. Spolehejte se mi na sebe a pomáhejte svým kolegům. Krajská kandidátka je jako hokejový tým a senátoři jsou brankáři svých obvodů. Ale nepřeháníte to moc s tou hokejovou terminologií. Amplifikujte signifikantní regionální témata, ale nepřeháníte to moc s odbornými výrazy v kontaktní kampani. Tvořte progresy na muskulatuře skeletu pirátského programu. Ale spíš než latinsky používejte jazyk svého regionu a svého kraje. Přeji nám úspěch, radost každého dne v kampani. To poznání a zkušenost nám nikdo nevezme, to je nezaplacení. Držme kurz, pustíme se na ně a nestrácejme odvahou dělat to, co je správné. Mám vás rád, užijte si dnešní den a užijte si celou kampaň. Zdravím vás ze Sušice, mějte se krásně. Ahoj. Tak to byl vzdáleně Jan Janda, kandidát za Domažlicko. Mezi kandidáty, které podporujeme jako Pirátská strana, patří další. Je to Michala Tejmlová za SEN 21, která kandiduje v senátním obvodu Jablonec, Přemysl Rabas za SEN 21 v Chomutově, Miroslav Balatka za STAN v Sokolově a Jiří Řehák za SEN 21 v Teplicích. Všichni tito kandidáti a kandidátky mají Senátu mnoho co přinést a ohlasy voličů se utkají 20. a 21. října. Já věřím, že i oni dostanou z lavic Senátu šanci pracovat bez korupce pro lidi. Já děkuji všem kandidátům. O tom datumu voleb si pak můžeme ještě popovídat, Kláro, je to září. Ale každopádně děkuji všem, kteří dnes přišli, kteří přišli podpořit Piráty, ať už ve volbách do krajů, nebo naše kandidáty, či společné kandidáty do Senátu. A já bych chtěl tady za nás říct, že díky vám a držme si všichni společně palce. Tak.
Já taky děkuji všem řečníkům a vám všem za pozornost. Všichni kandidáti jsou nyní samozřejmě k dispozici také pro individuální rozhovory. A od 15.15 přejdeme volně v programu k oslavě 15. narozenin Pirátů, kam vás všechny srdečně zveme. Pojďme je tedy společně oslavit. Díky. Děkuji.